Čau lidi, mé jméno je Fritolík a dneska se podíváme zas na hru Left 4 Dead 2. Takže, jaký režim si dneska zahrajeme? Ne, to ne. Ne. Survival, nebo hrajete na Jo, to vyšlo. Hrát, jo, to je online, no, to se mi zrovna nechce. Počkat. To ne, to jsme hráli minule, to bylo moc overpower. Počkat, realistický versus, hrát v režimu versus. To je tedy hrozně režimu, zkusíme survival. Hra online. Tohle. Tak jo, zkusíme to. Podíváme se na to, hlasovat pro zahájení určitě. Jo, takhle. Chybí nám jeden hráč, no tak pojďte někdo. Je brzké ráno, asi 10 hodin. Už chvilku jsem vstal. No nic. Léto, prázdniny, jsou v plném proudu. Venku je sluníčko, u počítače ještě líp, nedělám si srandu samozřejmě. Až dohraju, půjdu se asi smočit do bazénku, protože je hrozný vedro, no. Tak, co jsem vám jenom tak chtěl říct, jo, už si vzpomínám. Dneska večer odjíždím na asi 14 dní pryč, takže tu nebudu, takže nebudou nová videa. Ale samozřejmě hned jak se vrátím, začnu točit nová videa. Z Left 4 Dead, možná Vovko z Ofíku. A tak no. A tak. Call of Duty určitě. Black Ops. A super. Jdeme na to. OK, takže už jsme dostali předem nějaký věcičky. Dianič Milanov. Čau Milanov. Já jsem teď z České, když věděl, jak se píše do chatu, tak mu napíšu. Granátomet nechci. Ostřelací puš. Kutež nechci, toto chci, to dobrý. Laser, ano, laser sight, určitě. Ale kde pak... Ne. Já chci lékárničku. Ale chci laser sight. Jo, tady je laser sight. Tak, super. Jdu za mými přáteli. Co kohož hraju? Já hraju za to, za kterého vždycky ty ukázce dostali. Super, a kdy to začne? Kdy pak to začne? Co? Ne, vážně, už by to mohlo začít. Ready? No. Ne. Jak se píše her? Nice. No, tady se nepíše. Jak se píše do chatu, já bych jim napsal ahoj, já jsem též Čech. Já jsem Fritolík z Česka, z České republiky. No to je jedno. Oh! Takový koncert. A sakra. Asi jsem to... To jsem nebyl já. To jsem nebyl já. Kdo to... Sakra. Já jsem si nevšiml, že už jsou tady. Hergot, jich tu. Musím se někam dostat tady. A tak, uteč, tak. Teda se omlouvám, že jsem to spustil. Já jsem chtěl jenom slyšet trošku rokové muziky a... Pustil jsem to, ale kde jsou všichni mý přátelé? Ježišmarja, já jsem tu zase zůstal. Možná šli sem? Ne? Tamhle jsou. Ne. Ale ne. Ano.
Děkuju. Ode mě ty. Weapons over here. Ano, jsem tady. Dovolením, ano, děkuji. Super, já se nebudu plíst. Takže nejlepší čas. 3 minuty. Ten jeden, ten tam ten. Tak to snad překonáme. Doufám, že si nevšimli, že jsem to spustil já, protože bych je asi fakt rozlobil. Chtěl jsem ho zachránit, no, nestihl jsem to, bohužel. A hele, už jsem nožej. Doufám, že takhle někoho trefím. Asi ne. Zase, že to je moc daleko. OK, 2 minuty. Takže střed tamhle z toho velkýho Hunter přibyl a k zemi. A to je tamhle, a to je daleko. Bacha, kámo. Počkat, jsme. Jo, tamhle se, ale ho tam nepůjdu zachránit, protože to by byla holy shit smrt, ale já jsem mu tohle sto. Ale tady není zase. Oh, fuck. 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 Oh. Všechny jsem zachránil, jsem hrdina. Ne, keď jsem zachránil, jsem jen sám sebe. Tam ho trochu pokryjem. Ne, co to? Holy shit. Jak tě zachrán... Ne, skočil na mě jockey. Já jsem si docela věřil, že překonáme ten čas, ale... Jak tak na to koukám, tak asi ne. Ano, skončili jsme. Ne, počkat, neskončili. Jo, aha, skončili, dobře. 28 vteřin. 3 minuty 28. No ještě 20 vteřin a to. Jo. Počkat, neříkalo se, no to je no. Nebojte, teď už nespustím rockový koncert. Ne, já jsem tu brokovnici a to se tam nahodí vždycky pžů. A bude to... Tak. Guitar here. Ne, to ne, já si rozhodně nechám tohle. Bych třeba na trochu delší vzdálenost, lékárnu mám, všechno mám. Tak já se vydám asi tam nahoru rovnou, protože, nebo ne úplně nahoru. Takhle. Sem to bude stačit. Tak. Já nemám lékárnu. Mám, dobrý. OK, I'm ready, ale nevím, jak to napsat. Většinou se píše téčkem. Sakra. Tab, ne. Caps lock, ne. No, to je asi blbost shit. Ne, P, O, bla, bla, bla. A, tady. Jste ready. Teda počkej, oni mi budou rozumět zase jenom ty dva. To nevadí. Spušťte rockový koncert, ano. Spusťte to. Nejlepší čas týmu. 3:28, ano, to rozhodně překonáme. A tak to někdo spusťte. Že by? To musím spustit zase já. Ale to bude na mě, že jo? Ne, asi ne. No, pusto. Start. Get ready to go. Už se těším a já... Ne! Hala. Ne! Skra! Díky, kámo. I am your... dlužník. Zalezu si na vícka? Tak ne.
Je to fakt sranda, já si úplně připadám jak v nějakém filmu tady. Protože teda, je to kvůli tomu, že já jsem se koukal na ty základní ukázky a ty jsou fakt dobrý. Jako oni tam prostě jenom jdou, taky postříhají všechny, to je fakt sranda. Nebo ne, sranda. No a když to tak vezmete, tak to vlastně je sranda, že jo. O ne, ale ne. Díky. Ještě by se mi hodilo. A oni bude mlátit tak dlouho, dokud nechcípnu, že jo. Když jste zabití, musíte pomoct týmu. Pomoc. Tak jsem jim to asi teda zkazil. Trošičku. Ale tak, yes, díky. Díky, kámo, ale. Čau lidi, já se omlouvám, ono mi to nějak spadlo. Takže jsem zpátky a ještě se hrajeme tady jednu hru. Nějakou. Nevím, akou. To mě neeba a dáme si asi survival. Hrát online. To už jsem hrál. Zkusíme tohle. Aha, takže ne, nechceme opustit tuto lobby. Zkusíme něco jiného. Ale zase ten dragový koncert, to bylo dobrý, to mě bavilo. Nebo bavilo. Bylo to dobrý. Musíte být alespoň takhle vysocí, abyste zemřeli. Jak vysocí? Jako třeba ten Frank třeba. To je jediný jméno, který si pamatuju z nich. Ne, vlastně počkej, tam žádný Frank není. Joel, Red Dead. Já jsem zpátky u těch, u kterých jsem byl předtím a super, no. Nečinný fritolík. Ano. Kolik máme? 24 sekund, jo, super. A já si musím mít pro jinou zbraň, protože tahle se mi nelajkuje. OK. Doufám, že teď to asi nedáme, jak tak koukám, že prv 40 vteřina, všichni už jsme nahitovaný. Tak, tohle jsem si bral předtím. A tohle kytaru, tak. Jsem tě nezabil. Ježiši, co to... Nechte mě v klidu utíct, jo? OK. Zase na moje stanoviště. Tady jsem předtím vydržel dlouho. Až jako poslední, pak jsem šel zachraňovat a zabili mě taky. Nevím, podle mě ta první hra byla nejlepší, že všichni jsme byli tady a vydrželi jsme. Ne. Oni, ne. Na takovou dálku, jo. To se mi ale vůbec nelíbí. Zajímalo by mě... Joe zachránil, Smoker znehybnil, fritolík. Ano, děkuji. Jsem zachráněn. Díky, kámo, díky. To co bylo tohle? To čo bylo? Nemůžeš mi prosím, si jíloš sám, OK. Kluci. Jak jste mohli vidět, já vůbec nevím, co se to stalo, že mi to vododilo zase pryč a zabilo. Jestli do mě narazil nějaký bosík, nebo... A chvilku... Umřu. Fritolík zabil Jokio. Ano, ale... Jo, a konec. OK, takže tohle bude asi konec. Konec všeho. Já se stále s váma rozloučím a... Čauky mňouky, mějte se. Jo a nefetujte, je to nezdraví. Tak dobrý, čau.